Realme si za relativně krátkou dobu působení na trhu dokázalo vybudovat image výrobce, který u svých telefonů dokáže za málo peněz nabídnout hodně muziky. A přesně v tomto duchu se nese i horká novinka Realme GT Explorer Edition. Realme je sice čínská značka, ale za designem tohoto telefonu stál japonský návrhář Naoto Fukusawa, který v tomto případě vsadil na jistotu. Matná záda s líbivým odleskem, štíhlé boky, ale také v celku standardně vypadající fotomodul, do kterého Realme napasovalo hned 3 senzory. Hlavním snímačem je tentokrát osvědčený senzor Sony IMX766, který u svých telefonů využívá například i OnePlus. Nechybí mu optická stabilizace ani zcela dostačující 50 megapixelové rozlišení či světelnost f1.88. Dále vzadu najdeme 16 megapixelový ultraširokouhlý objektiv a podle mě tak trochu zbytečný 2 megapixelový makrosenzor. Specialitou jsou pak dedikované senzory pro měření teploty barev, které mají zajistit lepší vyvážení bílé a přirozenější barevné podání. No a přední strana je domovem 120 Hz Super AMOLED displeje o úhlopříce 6,55 palců, který dodala Samsung a u něhož si můžeme všimnout také optické čtečky otisků prstů. Ta má bílé podsvícení a na přiložení prstu reaguje blesku rychle. Její umístění by však mohlo být o něco výš. Díky zaobleným okrajům panelu je každopádně držení telefonu v ruce velmi komfortní, stejně jako umístění vypínacího tlačítka. V rámci krátkých prvních dojmů stojí za zmínku rovněž Snapdragon 870, který v tomto případě doprovází 12 GB operační paměti a 256 GB úložiště. Baterie o solidní kapacitě 4,5 tisíce mAh sice neumí bezdrátové nabíjení, za to však zvládne nabíjecí výkon až 65 W. Telefon právě začínáme testovat a pokud vás o něm cokoliv zajímá, můžete nám napsat do komentářů. Již brzy vám přineseme podrobnou recenzi. Díky za pozornost a zatím ahoj. We'll be right back.